Vítejte u nás v CV. Jsme evropskou jedničkou v tisku digitální fotografie. Takových laboratoří, jako uvidíte tady v Praze, máme po Evropě celkem 14. Každý rok vyrobíme tolik fotografií, že by se s nimi dal obepnout celý svět. A to rovnou 10x. Často se mluví o tom, že lidé fotografie nechávají uložené v mobilu, někde v cloudu, kde je časem ztratí nebo na ně zapomenou. Tiskneme emoce. Jen v této jedné fotolaboratoři vyrobíme každoročně přes miliony fotoproduktů. A nejsou to jen fotografie. Vyrábíme kalendáře, obrazy a především náš top produkt CV fotoknihu. Ale to je jen začátek. V našich fotolaboratořích řešíme i program velkoplošného tisku, který je naší doménou v celé skupině. Neb co tiskneme, umíme i zarámovat. Jsou to obrazy na plastové desce, akrylovém sklu, hliníkové desce, ale třeba i na dřevě. Vyjma zmíněného najdeme v našem standardním portfoliu i potištěnou keramiku a textil. Limitem pro tisk není technologie, ale fantazie. V rámci našeho developmentu velkoplošného tisku sázíme na techniku Canon. Nikdo nenabídne takovou podporu jak při instalaci, tak při provozu strojů. Máme zde jak ingoustové tiskárny pro tisk v nejvyšší kvalitě, tak UV tiskárny, kterými potiskneme prakticky jakýkoliv povrch. Spolu s Canonem sdílíme stejnou filozofii, a to nemyslím jen spokojeného zákazníka a snahu dosáhnout nejlepšího výsledku, ale také mám na mysli odpovědnost za životní prostředí.